Sereštěně vyhráli. A pojďme se věnovat. Tak pro všechny děti máme taky poháry, takže na přihlášení. Na vyhlášení. Jednotka jedička, Zemský drak do dvojky, Noémova arka 3, Draco 24, Cuk přebočí z kapu 5 a Cukr. Super! Super! Serepes, Seniga Fitness Brno, Satani Zdoubí a Kabrňáci. Dobře. Dobře. Šikulky! Ani vy jste vyhráli! Dobře, vždycky na to, dobře. Dobře. Yeah.